Tak, OK. To je zajímavá hra. Dáme si normál. Jsem zvědavý, jestli to má nějaký příběh. Aha. Působí to indie. Jo, je vidět, že se snaží, aby to vypadalo pěkně, ale už jsem trpajzlík. Grant him this wish, and he will grant you your freedom. Takže to není příběhový RPGčko. Jestli to chápu dobře, tak to je prostě... Aha. Aha. OK. To by mě zajímalo, jak moc příběhový to je. OK, pohyb je takovej zvláštní. Je to interaktivé, zatím tam mě působí docela Lidl, tyjo, fakt jako bare bones Unity hra, ale... Ale i tak to má grafiku pěknou. Mně přijde, že se to snaží mít atmosféru jak Dark Souls. Rogue Sharpshooter. Press E to equip the new class. OK, tady si vyberu klasu. Žoldák. Chcete mi říct, že jsem si tam mohl udělat celou grupu? Mě to nějak bambuznulo. Jenom jednoho charaktera si můžu vytvořit, WTF? To je divný. OK, házející kudly. Hele, tak si uděláme jednoho sharpshootera, jednoho rouga a uvidíme, no. Tak jo, pojďte vy svině, já si zjedeň ten kombat. Co to je? Jako radius, že když do toho vlezu, tak je kombat. Aha. Dobře. Tady si připravím ty cápky. Je to hodně bare bones, ale... A to takový zvláštní úvod, že tě to do toho vrhne a prostě čus. Že to nemá vůbec žádný jako úvod do toho loru, což mi přijde docela škoda, protože do toho RPGčka musíš mít pořádný úvod. Aby jsi do toho světa dostal nějakým způsobem. Tak se pohni sem. Je to přijde jak XCOM prostě. Kultistický XCOM. There's more cultists ahead. Good opportunity to see if you remember how to use your body alchemy in battle. Kde mně to přijde... Aha! Okej, okay, prostě jak se to popne do toho, jako těch 60% zatím souhlasím, no. Aha, zajímavá mechanika. Že mrdne po něm shooter. A kudlu. A teď je červeno-černý, skatalizuje to a udělá to mrdu jak svině. Můžu ještě? Ještě můžu. Fakt zajímavý, ty vado. Ten Unity Engine je fakt zajímavý. Tak, ty máš dva staky, takže zase jdu sem. Dám ti jedno rubedo. A catalyznu to a za 28 dostal. Frajer. Tak a ty ho už jenom ubodej ze zadu. Počkej, tohle je bílej stak dokonce. A nemám nic, co vydávalo žlutej. Jedný shot. Let's go. Já nevím, ty vole, přijde mi, že ta hra měla být vývoj ještě o chvilku díl. To na mě momentálně působí jak early access. A nevím, co přesně mi tam chybí, ty jo. Vůbec toho nejde poznat, kde je enemák. To je pravda, no. To je pravda. Když na ní najedeš, tak má oranžovou outline. Čau lidi, tak já se to zapnul off stream, protože na stream to nebyla úplně ideální hra. Není tu nic akčního a chtěl jsem to pořádně prozkoumat, takže vrhneme se na to. Tady jsme v nějaký té obchodní gildě, takže konečně nějaký prostor pokecat s lidma. OK, tak tady máme obchodníka, dobře. Tady ten obchodník dává quest. Good steel for pistols and rifles is hard to come by nowadays. A dostali jsme vedlejší quest. Zajímavý. U téhle borky si můžu managovat partu, takže tady mám všechny svoje kompaniony, které jsem si odložil. Tady je některý, jsem vyměnil. Má vůbec nic. Pejfek! Pejfek, můžeš petnout pejska. No jasně. Pejsek mi vlezl do pánve trochu. Ale petnout pejska, to je prostě minimum u každé hry dneska. OK, dostal jsem svoji misi, musím odemčít nějaký řetěz, aby se mohli dostat lodí ven. Takže se vracím zpátky do města, totálně bez jakýkoliv mapy, nevím vůbec, kam mám jít do prdele. Aha, neviditelná, aha, to je ta gilda, takže teď se pokusím najít cestu do toho přístavu teda. Aha, musím už dělat kušáka nahoru tady, pěkně. Aha, takže mám movement, akční body a pak akční body na různé akce, takže se můžu pohybovat volně a nebude mě to stát
žádný útoky. To je zajímavý. Počkej, zkusím tady vylíst nad tejpka, jestli ho můžu mlátit. I have the high ground, Anakin. Zkusím mrdnout. HPčka musí, kombatem musím doplňovat tady poťákama, docela hard, ty vole. A pejsek. Do prdele. Tak jdem zajebat pejsky. Tak, pejsci jsou dead a měl u sebe házecí kudly, jak zajímavé. Házecí kudly a alkohol. Tady jsou nějaký cedule. Aha. Takže přístav je to na sever, to je tady tahle ta brána a tu putu potřebuju něčím odemčit, tak to mě teda zajímalo, čím to dokážu. Zatím mi nedropuje moc ekvipu, takže moc necítím ty RPG prvky. Tady mám sekeru akorát, no, to je jediná věc, co můžu tak vyměnit. Že by se mi podařilo někam proplížit, protože když chodím obezdřetně... Zase zamčeno. Všechno je tu zamčeno. Aha. Ok, tady jsme se dostali dál, jsme to otevřeli, co to je? Ok, takže jsem tady asi odemkl zkrátka jako v Dark Souls. Otevřel jsem z druhé strany. Tak, borec má málo HP, zkusíme na něj ten nůž házecí, že bych ho dodělal. Jeden akční bod. A pěkně. Jo, to ani nebere akční bod, to je dobrý consumable. Ty vole, minus 67. Tak, další zkrátka otevřená, ale furt nemám kurva podětí, co tady mám dělat. Aha. Já celou dobu do Harbor Districtu můžu tudy, what the fuck? Však ta cedule ukazovala na ty vrata. No nevadí. Tak, Harbor District. Tak, vyzkoušíme granát schválně. Aha. Tak, schválně, co se stane, když na sebe bude mít všechny čtyři barvy humoru, kolik to dá damage, jo? Tady ten má od každý barvy trojníčku jeden, teďka to katalyznem. 96 poškození, holy shit. Minus 174, what the fuck. Ten systém těch bodíků je fakt zajímavý, to člověka prostě baví skládat ty komba na tom, ale jinak ten kombat je docela bare bones, jakože docela basic bych řekl. Všechny ty ulice mi připadají takový stejný, pořád stejný prostředí, akorát teďka je to u vody, žádný čestky, pořád jsem našel nový equip, nenašel jsem se žádný. Nenaučil jsem se žádný nový skill, ale nemá co mi přijde, buď to kultisti, nebo psi. Hele, OK, unlocknul jsem novou klásu, popravčí. To je klása pro mě. Aha, to se člověk učí z muškety. Popravčí mušketák, jo, aha. A ještě jsem nutnul vylepšený breastplate, medium breastplate 2, který přidává o 5% víc do HPček, tak to si určitě dáme. Nejlepší tuniku teďka pro našeho rouga. No, konečně se co dělat. Jo, a ještě jeden trinket jsem našel. Oh shit, nějaký nemrtvej pes. What the fuck? Co to je? Je pes s lidskou hlavou. Ale to je tak asi všechno rozdílný, dělají ty samý zvuky. Mě vymřel skoro celý tým. Zastřel ho. Do prdele, on nezdechl. Zajeb ho tím nožem, ani se riskovat nebudu. Mají strašně moc damage, když mají lidskou hlavu. OK. Aha, počkej, takže co teď? Koukám, že moji kamarádi mají jedno HP, takže žijou. Ale mají jedno HP, dobře. Že ten, co jsem měl, tak to je na oživení během kombatu. Tady si těchto pejsků padá ale hodně healing poťáku, což je fajn. Tady mám splnění toho vedlejšího questu. Okej. Okay. Jo, to o tom jsem četl, no. Jak mě to někde vymlátíš, tak ti jemáci se respavnou. Ježíš, to je hrozný, ty vole. To je strašná otrava vyzabíjet něco znova. Zvlášť, když prostě je to furt samý dokola.
OK, splnil jsem quest. Mhm. A dostal jsem dvě kuše, OK. OK, a to mi odemčilo dvě nové klásy. Jo, proč ne? Proč ne? A prodává kuše teďka. OK, já myslím, že jsem viděl dost prozatím. Zadal jsem si asi hodinu a půl této hry a takovéhle jsou moje první dojmy. Plusy rozhodně hodnotím zajímavý kombosystém spojený s alchymií. Je to rozhodně originální a je dobrý pocit z toho tam nastřádat třeba 4 různé barvičky a pak to odpálit za neskutečný poškození. A taky mě velice zaujala ta temná atmoška renesanční s kultistama, kde celé město je pod nadvládou kultu a všechno je temný. Jako mínusy určitě musím zmínit hodně okleštěné RPG elementy. Myslím si, že tahové RPGčko by mělo mít hlavně obrovskou hloubku, spoustu různých mechanik, spoustu různých předmětů, příběhů a tak podobně, ale nepřišlo mi, že tahle hra má cokoliv z toho. NPCček a konverzace je opravdu pomálu, zbroje omezená na jednu část zbroje a dva trinkety. A všechny skilly, co jsem u postaviček viděl, tak je ten samej single target útok, akorát po každý přidává nějaký efekt nebo nějaký jiný trouhelníček. Což se dost projevuje na soubojích, který působí nekomplexně, a nepřátelé, který každý svůj tak prostě jenom běží a do někoho zaútočí, za vždycky to samý poškození tomu taky moc nepřidávají. Moc se mi nelíbilo, jakým způsobem vás RPGčko hodí do děje, prostě vás sem hodí před to město bez jakékoliv cutscény, úvodu a začne vás to učit a mluvit skrze čtvrtou zeď, jak se hra hraje. Pak vám prostě řeknou, musíme zdrnout z tohohle města, protože to jsou kultisti a to je všechno. S tím, že ty souboje vypadají takhle, byl člověk čekal, že jich nebude tolik, ale oni se ještě respavnují, když se načtete z jiné zóny do další, což na té repetitivnosti ještě více přidává. Nehledě na to, že jsou tu hodinu a půl, už mě ty ulice města trošičku omrzely. Ale to jsou samozřejmě jenom první dojmy za tu hodinu a půl. Chápu, že hra je indie, taky takhle to beru, prostě indie za základní RPGčko, není toho tolik co vymýšlet a ta jednoduchost a tom, že se člověk v tom může vyznat, je občas aj příjemné, ale myslím si, že cena 30 euro rozhodně tomu neodpovídá, teda alespoň za ty první dvě hodiny v té hře. Pokud to chcete riskovat a jít dál, tak samozřejmě můžete, ale myslím si, že za 30 euro určitě pochodíte u jiných her mnohem lépe. Ale co já vím, třeba se to potom rozjede. Já třeba ještě zkusím a kdybych se pomýlil, natočím ještě video další. Já vám děkuji, že jste se zkoukali na tyto první dojmy, mějte se krásně a ahoj.